proč mě hraje ale italská hudba, nechápu. Get ready. Nie, kouká jsem jenom. Tohle mě potěšilo extrémně. To double kill? Yes. doufám, že se ti to podaří znova. Co mi nepodaří už jen tak. Tohle je šance jednaku nekonečně. Dá double kill z lednici. Ole, ne! Doufám, že to nebudou činění. Ano, tady ta mapa. Na cáčku se to stalo přece. Jo. Hádej, kam jedem. Yes. Teďka se přivítají s babyboxem. Co jsem měl předtím? Švédy, že jo? A Ameriku. Tak Wolverine, nemohla zničit do China Wolverine. Tak to se nedívám, ale že jsem Američany. Hele, není proti nám žádný Číňan zatím. Sám zapřed. Chtěl jsem říct jednu věc, začni hrát za Čínu. No. To bych si musel dát na tank medvídeku a to bych měl velmi rychle, pan. Thank you! Proč mi voláme Loun? To mě začne volat na telefon! Nevidím broken vozítka. Jo, je tady automatická švédská pičovina. Jo, já už vidím broken vozítko. Čuky! Co to bylo? Čuky! Co kurva? Čuky! Čuky! Nemá kanon. Odpálil jsem vlastní výstřel. Chudák. Sabra jsem vzal nutce. Oh. Somebody penetrate me! I think it's just a Swedish bullshit. Ale nezjistit si to. I wanna say hello. Je tady zjistit si to, tady za tím baráčkem. I see. Deal with him! Hey, yeah, be careful! Plus him! Jedi Panzer se jmenoval. Jeho stíla mu nepomohla. Teď si říkal, I'm with the forces, forces with me. I'm with the forces, forces with me. A pak kavečko. Hi. Hello, motherfucker. Hi. What have you find? Panzer dry. Zatrají. Pacha, něco heavy je vedle tebe. Oh no. Lední se! You kill him. Škodil jsem tomu pás. A já si chceme na co volbo provičně, jo? Tak nastavuj co nejrychleji. Come on! Opravuj. Stop jerking on me! Já jsem byl přímo neuhlovený, pako. Já byl neuhlovený, on mě otočí oproti němu. Thank you. Pako! Ale to je zis. Yo! Please repair me again. Give me a moment. Oh, for fuck's sake. I wanna help you, ale I'm kinda. Nemusíš 3 sekundy. I need help. Tak, kde jsi reprova, kde jsi ta? To je zisko tam. I'm gonna die. He's just stupid. He's in... Au. Odkač. To se boku. Jo, tady, mám ho. Vole. To prdele, já mám kytičku. Ty píč, jo, to je bude. Ale chudá, to získá.
Letí na nás Liberátor. Konzolista. A dál ty komik pakr. To byl ten debil, jak jsme o tom trápili. Acha, kempy tam kávečko. To je, já vím. Já vím kam ti střílet, já vím kam ti střílet. Mám tady boltr. Again. Oh fuck. I killed the Jedi. Ata. I execute the order. Ata. Wait ve Stalingradu, tak mě poprvej za to, že se stahuju, ty vole. Shit. Do it! Ah shit. I screw you. Ah shit. Mhm. To je stejné. Jak rychle si to opravil ten tank? Na max posádka? Takže to Panzer III ještě žije. Jo. Ano. Co se děje? Ano. Ano. Já tě slyším. Ano. Můj tady nechal. A ta. A co on? Anda? Haló? Ano. To nebyl tvůj problém, to bylo u mě, mi vypadl mikrák. No já jsem slyšel zabugovaný zvuk totiž během bitvy, jakože i u mě se to zabugovalo. Jaha, zajímavé.
Ty jsi opustil bitvu? Co mě sleduješ? Já jsem opustil, protože mě zabili. No a mohl jsme spektatit. A na Archer. Au nau, letí na mě peška. Mokrý škrava než krok. Tady náš tým se soustředil na jeden bod. První prohra ve hře. První prohra za celou dobu, by the way. Já mám radarový střely, jak jim říkáš. Co přesně? Ty dvě masivní rakety, jak tomu říkáš radarový střely? Jo. Já nevím, mně se to jednou navedlo, ty vidíš, na tanky. No ono to je drátem, na radarem, to je rozdíl. To bude kurva jak. To je debil. Co? Verbal Wind, jsem na ně... On si mě sestřel, tak já jsem vyhodil ty dvě rakety. Vrátím se do tanku a ten je úplně mrtvej, vole. No. 57 sekund odprava. Ale nestal se zázrak. Jsem venku. No.